Víš, proč 99% traderů přichází o peníze? Vstupují na trh se sny, ale odcházejí s prázdnou. Myslíš, že u tebe to bude jinak? Pokud nepochopíš, co tě může zničit, prohraješ. Hlavní důvod ztrát? Emoce. Lidé neumí přijímat ztráty a rozhodovat se s chladnou hlavou. Nakupují na vrcholu, panikaří na dně a porušují vlastní pravidla. Nejsou tradeři, jsou hazardní hráči. Chceš patřit mezi 1% vítězů? Tak poslouchej pozorně. Chyba 1. Žádný systém. Myslíš si, že odhadneš pohyb trhu? Chyba. Bez jasného plánu si odsouzen k neúspěchu. Chyba 2. Past chamtivosti. Dosáhl si plus 50% zisku a neuzavřel obchod? Trh si vezme všechno zpět. Zapamatuj si. Realizuj zisk, když můžeš, ne když chceš. Chyba 3. Absence risk managementu. Můžeš mít 10 úspěšných obchodů, ale jedna chyba zničí celý tvůj účet. Trh neodpouští hloupost. Chceš vyhrávat? Hraj podle pravidel. 3 klíčové věci, které ochrání tvé peníze. 1. Obchoduj jen podle strategie. Bez plánu si jen potrava pro trh. 2. Kontroluj emoce. Cítíš chamtivost nebo strach? Zastav se. 3. Řiď riziko. 1 až 2% na obchod a přežiješ dlouho. Můžeš zkrachovat nebo se učit. Rozdíl je v jediném rozhodnutí. Ovládneš své emoce nebo oni ovládnou tebe. Pokud chceš být v 1%, začni hned teď. Přihlas se k odběru a naučím tě vidět trh očima profesionálu.